Přijde mi, že v mnoha aspektech v současné době naše situace velmi pěkně ilustruje stav moderní doby a informací. Já jako obyčejný člověk, otec rodiny, si připadám, že jsem zavalen obrovskou spoustou informací, které souvisí s covidem, s opatřeními, s tím, jak bychom měli žít a jak se chovat. Ale ty informace jsou mnohdy naprosto protichůdné a já nejsem schopen přijít na to, k čemu věřit, čemu ne, prostě jak se v tom všem vyznat. A proto jsem hrozně rád, že tady je pan docent Arnošt Komárek. Já musím přečíst z katedry pravděpodobnosti a matematické statistiky z Karlovy univerzity, což už toto zní velmi slibně. Dobrý den. Dobrý den. A vy jste biostatistik. Ano. Co to je? Tak je to statistika, ale která se snaží, skutečný statistik by měl částečně provádět meteorologický výzkum, to znamená zkusit vyvíjet nové metody, které jsou schopny odpovědět na otázky jako nějakým rozumným způsobem, pokud to není možné existujícími metodami. A biostatistika se potom zabývá zejména metodami, které mají uplatnění v medicíně. No výborně. No, tak to aplikačně jste... do medicíny. Řekněme. Tak konečně tady budu mluvit s člověkem, který mi řekne, co se to děje, co máme správně dělat, jaká mají být opatření, jak bychom se měli chovat. Vy tak to určitě víte. Ne, to vám neřeknu. Jak to? Proč? No protože já to nevím. A já nevím, čím to je? Jak to? Jako... Takhle, za prvé, samotný statistik vám nikdy neřekne, co všechno máte dělat. V podstatě statistik by ve skutečnosti měl být naprosto neviditelný člověk. On je nepostradatelnou součástí, řekněme, každého biomedicínského výzkumu. Takže co se týče covidu, tak to je, řekněme, taky nějaký biomedicínský výzkum. Snažím se tady nějak pochytit nějaký biologický proces. Že je určitě jako nenahraditelnou součástí každého výzkumného týmu, který se snaží dělat něco, ať už v medicíně, nebo dělat nějaký výzkum a vývoj, ale je v podstatě neviditelný. Ale pokud tam není, tak víceméně ten tým jako má problém, protože pak jako se dělají chyby, které se dělají i v rámci covidu, a nejenom v rámci covidu. Víte, já jsem moc rád to, že říkáte, že to nevíte, protože to, jestli mi něco chybí v té obecné veřejné diskuzi, tak je to slovo nevím. Já mám pocit, že se zjevila obrovská spousta lidí, kteří všechno ví, ale každý to ví jinak. Tak já když konečně slyším někoho, kde umí říct, že něco neví, tak mi to zní velmi přesvědčivě a důvěryhodně. Tak já to dobrat pořadě. Je tady přece strašná spousta dat, už to běží rok. Na celém světě jsme schopni vzít spoustu informací. Tak proč byste neměl vědět, jak to bude? Tak je tu spousta dat, ale to, že mám spoustu dat, ještě nenutně znamená, že jsem schopný odpovědět na otázku, kterou mám. V principu dříve, řekněme před 20 lety, pokud někdo chtěl něco zjišťovat, tak si nejprve musel položit otázku. Na základě té otázky, ideálně po konzultaci se statistikem, se dohodli, jaká data se budou sbírat, jak se budou sbírat, jak se budou jako lidi do příslušné studie nebo podobně nabírat. A pak teprve byla data. Takže ta data měla nějaké vlastnosti, bylo nějak kontrolováno, jak ta data jsou. Dneska máme data všude kolem, sbírají se všelijaká data. Ale to, že mám kvanta dat, ještě neznamená, že jsem schopný z těch dat odpovídat na otázky, které zrovna mám. Výborný postřeh, celé slyšet. Že i dnes by v podstatě, nebo ono se to samozřejmě děje, například klinické studie, pořád vývoj vakcíny, tak to pořád běží tím starým způsobem v uvozovkách. Tak tam jsou striktně definované parametry. Mám otázku, jestli vakcína je nebo není účinná, a jsou pak na to postupy, jak to zjistit. Takže tam otázka je první, vstupuje do toho i biostatistik. Potom se domluví se, jaká data budou sbírána, potom se nějak vyhodnotí. No, ale data, která víceméně dnes máme kvanta dat, která se takzvaně sbírají sama od sebe, a to, že jich mám mnoho, ještě neznamená, že jsem schopný odpovědět na všechny otázky. A druhý problém je, i když jich mám mnoho, nebo v podstatě problém velkých dat, nebo ne velkých, ale dat, která se sbírají sama, je ten, že oni nejsou nutně reprezentativní pro tu věc, která mě zajímá, což je problém covidu, a nejsou ani konzistentní pro tu věc, která mě zajímá, což je opět problém covidu. Když to stáhnu například na data z testování, no tak to, že mám dnes 30% pozitivních testů mezi těmi testovanými, říká úplně něco jiného, než že jsem měl 30% pozitivních testů v lednu. Problém totiž je, že to je ta reprezentativnost, na to testování chodí nějak vybraná skupina osob, rozhodně to není reprezentativní pro populaci, to je jedna věc, a to, kdo tam chodí, se vlastně mění v čase. To závisí na tom, jaká jsou kritéria pro to, komu je ten test předepisován. Jo, a podobné věci, teďka jsme začali tady s testováním zaměstnanců antigenními testy, kde to je potvrzováno PCR testem, což zase mění nějak jako to, kdo tam chodí.
Jo, takže v podstatě ty data z testování, i když mám 30% pozitivních, jo, takže 30% dneska není to samé, co 30% no, v lednu. A ani 10 000 dneska není to samé, co 10 000 v lednu. Já jsem doufal, že aspoň třeba v tomhle tom, jak vždycky na těch webových zpravodajských portálech je taková ta skládačka těch čísel nakažených, vyléčených, nemocných a v nemocnicích. Takže aspoň to jsou pevná data, o která se můžu opřít a říkat si, výborně, klesá, stoupá, jsme na tom dobře, jsme na tom špatně. A ono to tak teda úplně tak, není. Tak krátkodobě na to takhle určitě koukat můžu, protože řekněme, takhle, ta reprezentativnost, ta je s otazníkem pořád. Mm-hmm. Ale minimálně jakoby, jo, ta konzistence, ta základní populace, s který se v daném okamžiku rekrutují ti, kteří chodí k tomu testování, tak to se samozřejmě v tom čase mění nějak jako průběžně, takže krátkodobě to určitě nevadí. A co se týče tvrdých dat, jo, tak více ti lidi v nemocnici jsou, řekněme, jakž takž tvrdá data, i když i tady je trošku problém, že ono, nebo tak to už se trošku pouštím do spekulací, ale že jo, jsou i lidé, kteří se nakazí v té nemocnici, protože jinak by se třeba nenakazili, kteří tam přijdou jo, s něčím jiným a potom se tam nakazí. Uh-huh. O tom se taky úplně nemluví. Jo, ale řekněme ty počty hospitalizovaných s covidem. Ty by měly něco vypovídat. Jakž tak asi něco říkají. Uh-huh. Jo, u těch smrtí už jsme zase zpátky trošku. On je tady i problém, že tyhle věci se reportují významně jinak i mezi státy. Jo, takže on tady i Česká republika se jako tak trošku sama pranířuje za to, že je nejhorší. Ona, netvrdím, že jsme na tom nějak jako excelentně, ale neřekl bych rovnou, že jsme na tom úplně jako nejhůř. Jo? Tady jde i o to, kdo co a jak reportuje a jsou rozdíly i v rámci Evropy, řekněme v rámci civilizovaného světa. Jo? Jako kdy co prohlásíme za úmrtí s covidem. Kdy co prohlásíme za úmrtí i ty počty těch nebo počty odhalených, nakažených, počty testovaných. Jo, tak to rozhodně to není unifikovaný ani v rámci Evropské unie. Jo? Ano. I víceméně, když půjdu do Rakouska a do Německa, tak ty mechanismy jsou dost jiný. Takže každý stát na světě si vytvořil vlastní metodiku, jakou to testuje, vyhodnocuje, oznamuje. Tak samozřejmě základ je podobný, ale jsou tam rozdíly. A jenom tak od těch čísel nemůžu úplně hnedka říkat, že jsme nejhorší. Jo? Nebo rozhodně bych to neříkal. Jo? Takže prima, beru, že teda, jestliže jsem měl pocit, že nemůžu věřit ničemu nebo nevyznám se v ničem, tak teď už si po naší debatě myslím, že se ale už lauter v ničem nemůžu o nic opřít. Ale je to dobré, je to jinak. Jsou tady různé komise a poradní a jsou tady různé matematické modely a ty už jsou v pohodě, o ty se opřu, tam už mám jistotu. Problém je, že zatím většina takzvaných matematických modelů jsou v podstatě modely tvořené lidmi, kteří nevědí příliš mnoho o modelování náhody. Respektive alespoň jejich odborné pozadí, řekněme, mi nedává příliš důvodu jako tomu, věřit tomu, že by uměli modelovat náhodu. A ono se to i ukazuje, jako to, co ty modely vlastně říkají. No pokračujte. Já vás teďka velmi tak, jako visím vám na rtech. Velká část těch matematických modelů, s kterými jsme tady konfrontováni, tak to jsou sice, ano, jsou to složité modely, ale problém je, že za nima v podstatě velké množství předpokladů, jak co funguje, které víceméně nemá nikdo šanci ověřit na nějakých datech. Mm-hmm. No, ten model je model. Model je model. Ano. Takže vychází z nějakých předpokladů. A teďka ještě další problém. Velká část těch modelů, s kterými jsme tady konfrontováni, ona v podstatě potřebuje nějaké vstupy, že, aby mohla začít modelovat. A teďka těch vstupů není úplně málo a ty vstupy jsou mezi sebou nějak provázaný v reálném světě a o těch vazbách jako je velice obtížné něco zjistit. Nemyslím si, že by ti, kteří ty modely nám ukazují, o tom nějak moc věděli. Protože tady je něco namodelováno, ale jestli to, co jsem namodeloval, jak moc tomu můžu věřit, tak já tomu osobně nevěřím prakticky vůbec. A co je horší, v podstatě není šance ani na žádných dostupných datech ověřit, jestli ty modely, nebo jestli ty vstupy do těch modelů a to, jak to celé funguje, jestli to opravdu dělá to, co to má dělat. Uhum. Já vím, že se tady často argumentuje tím, že model dobře predikuje. On se už pak trochu zapomíná, že většina těch modelů predikuje dobře na kratší období, kde se jako vyruší ty problémy s nekonzistencí, s reprezentativností a tak podobně. Jo, ale tvrdím, že ty modely ne příliš dobře říkají to, co se děje opravdu v populaci. Uh-huh. A druhá věc je, že i ta epidemie je tak dynamická věc, že je otázka, jestli vůbec jsme schopni to nějak rozumně modelovat.
Zase v delším horizontu. Jo? V kratším určitě ano, ale v delším rozhodně... Tak v tomhletom našem v podstatě dosti dramatickém rozhovoru, protože ten člověk bere další a další pevné kusy pod nohama, jestli to správně zhrnu, konkrétní odborná matematická vědecká erudice těch, kteří v naší zemi vytváří matematické modely, je u vás zdrojem velkých pochyb. Abych ano, to tak řekl kulantně. Zase nenutně, matematika je velká část, statistika spolu s teorií pravděpodobnosti se zabývá vlastně matematikou náhody. Uh-huh. Jo, a co já mám velké pochybnosti, že ti matematici, kteří se tomu věnují, v nějaké větší míře, kdy studovali opravdu jako ty principy modelování náhody. Dobře, ale tak ti statistikové, kteří jsou u toho, s těmi souhlasíte? No, které statistiky myslíte? Já nevím, ale tak určitě u toho jsou nějací statistikové. No, právě, že téměř nejsou, nebo nejsou to u toho rozhodně statistici, kteří by těmi statistiky byli buď vzděláním, a nebo alespoň nějakou odbornou činností v délce delší než jeden rok. Počkejte, my budeme končit ten rozhovor, já tady z toho křesla nebudu schopen stát. Vy mi chcete říct, že u nás statistické modely dělají lidi, kteří nejsou statistiky? No, oni ani netvrdí, že dělají statistické modely, oni tvrdí, že dělají matematické modely. Jo, dobře. A u toho teda chybí vám u toho statistik? Nebo vám... Chybí u toho statistik. Ten by byl schopen alespoň trochu říct, jestli jsou reální ty vstupy, které oni do toho dávají, je schopen lépe vyjádřit nejistotu, kterou ty vstupy mají, a případně i schopen říct, že vlastně nemá smysl na ten model ani koukat. Jo, a ten statistiku toho nebývá obvykle. No, nevím o tom, nebo aspoň z těch osob, které jsou podepsány pod různými modely, ať už jde o výpočet skóru PES, nebo těchto věcí, tak nevím o tom, že by kdo z nich měl tam ať už vzdělání, nebo odborné publikace, nebo jakoukoliv odbornou činnost, nějakou významnější, samozřejmě nemohu jako úplně, neskoumal jsem dopodrobna jako CVčka všech osob, které se podílejí, ale... Já se těším na tu diskuzi pod tím videem, jak poběží, jak tam no, kdo tak. bude, co říkat, to je nesmírně zajímavé, jak se nám to pěkně vyvíjí ten rozhovor. To znamená, jestliže já mám svůj zcela laický pocit, že mnohá opatření jsou zcela nahodilá a moc nesouvisejí s tím nějakým koncepčním přístupem k řešení epidemiologické situace v naší zemi, tak to vidíte podobně? No, to vidím hodně podobně. No, nazdar. Zajíme takhle. Zase nikomu bych nevyčítal, že byla volena taková, jaká byla volena opatření loni v březnu, ale to už tady v různých hovorech s kolegy nebo s kamarády, víceméně tvrdím, že nejpozději od loňských Velikonoc se to mělo dělat úplně jinak a minimálně začít zkoumat, nebo zkusit zjišťovat, která ta opatření opravdu někam vedou a která nikam nevedou. No. A u těch, která nikam nevedou, tak na ty navždy zapomenout, protože v podstatě... Tenže to víte, v létě ti, kteří měli přijít, nepřišli. No tak k tomu bych se možná vrátil, protože shodou okolností já a čtyři kolegové, odborní statistici, jsme koncem května byli tamhle přes řeku u pana ministra tehdy Vojtěcha, konce na audienci, kde jsme mu jako sdělovali, co by se možná mohlo dělat jinak. Takže my jsme přišli, ale byli jsme, jak bych to nazval, s porozuměním vyslechnuti, ale nic se nestalo. Tak pak už jsme nepřišli, to je pravda, nebo respektive... Já osobně jsem pak jenom z hrůzou koukal, co se děje, tak nějak... Co se mělo dělat jinak? Tak minimálně že v tom mezičase se mělo začít zjišťovat, no, jedna věc, nějaký lepší systém na zjišťování toho, jak vážný stav je. Kam to rutinní testování z těch laboratoří, kam chodí lidi takový měnící se v čase, ta skladba těch osob, který tam chodí, tak tohle by šlo dělat mnohem lépe, pokud by se rovnou nastavila nějaká jakoby sledovací studie. Takže formulovat tu otázku na začátku, ano. Jak jste říkal, tak formulovat, vlastně, co chceme vědět. Takhle, to jsme říkali ministru Vojtěchovi, že by bylo dobré nastavit nějaký systém v podstatě longitudinálního sledování vybraných skupin osob, z různých věkových, sociálních a podobně skupin, které by byly nějak pravidelně testovány a tam bychom i zavčasu zjistili, že se začíná něco dít. A to jste tady nic nového nevymysleli, to se ne, to tak není, asi to normálně není dělá, ne? To je standardní, asi, ano, to je standardní jako postup ano. A to se u nás nedělá? To se, no ne, tak u nás se pořád spolehá na ta rutinní data z toho rutinního testování, jo. Tak tam zaprvé to je všechno pozdě, nebo respektive minimálně to má to zpoždění těch, nějaký zpoždění, než se ty lidi dostanou, takže nástup jako vlny té či oné by byl určitě odchycen dřív, to je jedna věc. Další věc,
V podstatě efekty těch opatření se velice špatně zjišťují retrospektivně. Uhum. Ono ideálně by bylo, když se přijde s nějakým opatřením, tak rovnou nastavit nějak, nebo pokusit se alespoň. Ne všechno samozřejmě půjde, protože ta opatření jsou taková, jo, není to jako, že na kapu, nebo respektive, že dělám experiment v laboratoři, že na kapu na jedno kapátko jednu barvu a na druhou barvu. Jo, takže jako, samozřejmě není to jednoduchý i tak, ale rozhodně minimálně některá z těch opatření by šlo, nebo jejich efekt šlo hodnotit tak, že by se rovnou s jejich zavedením vymyslel systém, jak vůbec hodnotit, to znamená, jaká data sbírat, od koho je sbírat. Uh-huh. A v kontextu těch miliard, které tady jako vyhazujeme, by to v podstatě byly drobný, jo, potenciálně. Uh-huh. Uh-huh. Takže by vlastně už rovnou dostatečně včas v loňském roce byl založen nějak jasně koncipovaný výzkum, sběr dat, které by bylo možné jako validním, platným způsobem následně vyhodnocovat. Ano. A o to se pak opřít při rozhodování, co je správné, v jakou chvíli učinit. Tak, no ano, anebo kam navrhnuli nějaké opatření, tak bych neměl tupě věřit, že to opatření funguje, což se tady pořád v podstatě děje, ale měl bych rovnou se pokusit po konzultaci s odborníkem, což by teda měl být statistik, nalézt způsob, jak vůbec vyhodnotit, že to opatření k něčemu je. Jo, to je tady v podstatě, co nám tady zavedli teďka v březnu, to je to samé, co jako zaváděli loni v březnu, mezi tím uplynul rok. A ještě bych to v podstatě přirovnal k tomu, my tady používáme, no a kam efekt těch opatření je zdůvodňován nějakými modely, kterým snad, jako, nebo nikdo soudný, kdo něco ví o modelování náhody, tomu nemůže snad věřit. Uhum. No ale těchto lidí se nikdo neptá, nebo spektrum, když něco řeknou, tak... Takže vy nejste úplně proti těm existujícím komisím, ale říkáte, fatálně tam chybí statistik a fatálně tam chybí koncepční způsob sběru dat, který tady už rok měl běžet a rok času jsme prostě vyhodili do luftu a stojí nás to peníze, životy a tak dále, a tak dále, a tak dále. Ano, tak... Řekl jsem to správně. Jo, řekl jste to správně. Ano. Já vám nechci jako vnutit do úst něco, co byste neřekl, ale přesně, mě to jenom přišlo, že už stojíme před touto formulací. Pokud by statistik, nebo skutečný statistik, nebo spekulace, lépe více než jeden. V podstatě já mám, jste to neřekl, že strávil jsem 7 let v Belgii v průběhu své profesní kariéry, tak tam, tak sice Belgie, řekněme, v očích covidových také na tom není úplně nejlépe, ale ono v podstatě my tady účet ještě zatím děláme bez hostinského. Tady jako hlavní účet za epidemii bude až jako roky poté, až se projeví také více právě škodlivé efekty všech těch opatření. To bude teprve účet, který tady bude. Tak v té Belgii, takže řekněme na mrtvé s covidem, jsou na tom podobně jako my a tak dále. Uvidíme, jako jaký, ale školy tam běží, pokud vím, například skoro furt, minimálně postřední školy. Vysoké ne, ty jsou taky v takovým nějakým distančním režimu. Ale tam hnedka na začátku epidemie, kromě nějaké epidemiologické skupiny, měli celou jednu biostatistickou skupinu, které měly, a ta vznikla víceméně tak, že byl dán výzva na univerzity, kde se ta věc provozuje, aby dodali lidi, pokud nikoho nenutili, ale v době ohrožení státu, jako mnozí zanechali svých běžných starostí a šli se věnovat tomuhle. Takže tam vznikla celá skupina biostatistiků, která kooperovala s tou epidemiologickou skupinou a nebo respektive nebo já nevím přesně, jak to tam bylo, ale nebo je ještě. V rámci celé jedné nějaké odborné skupiny byl víc než jeden biostatistik. Skupina biostatistiků. Já teďka budu zkoušet nějaké situace, jak se k ním budete stavit vy z hlediska své odbornosti. Já, laik, si řeknu, ať je to jakkoliv, prostě jestliže naše nemocnice praskají ve švech a je to na hraně toho, aby prostě se dostali ventilátory k lidem, kteří je nezbytně potřebují, aby přežili, tak prostě co se dá dělat, jediný řešení je fakt lockdown, zamezit pohyb všem, minimálně do doby, než aspoň nemocnice budou zvládat. To nemusí být pravda. To nemusí být vůbec pravda takhle. Že? Tak samozřejmě, pokud byste úplně všechny zavřel totálně, tak... Bude přenos nulový, protože je nulový kontakt. Ale že tohle je jakoby nereálný. Jo? Respektive pokud nechcem úplně tady... Takže že ty lockdown... Nebo... A teďka nechci říkat, že měl být někdy nějaký totální lockdown. Že? Tady, když navrhu nějaké opatření, musím si taky vyhodnotit, nebo měl bych, nevím, jestli to činí naši odpovědní činitelé, že vyhodnotit právě, jaký to má taky efekty, jako ty škodlivý. Jo, když to přirovnám nebo všechna ta opatření, to je v podstatě nějaká léčba. Jo, a když se schvaluje nový lék,
tak kromě toho, že se musí prokázat účinek, se také musí prokázat, že není nadmíru toxický, ale se s ohledem na to, co má léčit. Samozřejmě, když mám nějaký driák na rakovinu, tak on v nějakém smyslu toxický je, ale jde o to vyhodnotit, jestli ten efekt léčby převýší tyhle ty nežádoucí škodlivé účinky. Ano, a tady ty nežádoucí účinky se nevyhodnocují vůbec. Myslíte nežádoucí účinky těch vládních opatření ve vztahu k celé zemi? Ano. Ať už to jsou v mnohých nemocnicích zastavené transplantační programy a podobně, které kvůli covidovým opatřením jsou zastavené. Zanedbaná péče jiného typu, ano, lékařská. Ale tak pak i ekonomické škody, sociální škody, fyzické škody na tlustých dětech a podobně. Ano, no, tak to se teprve... Na depresích populace a podobně. U těch dětí, to se přiznám, to mě teda trápí nejvíc, jakožto otce pěti dětí školního věku. Byť u svých dětí jsem schopen, jako, nebo respektive jsou i určitě mnoho rodičů, je schopno nějak zajistit, jak pohyb svých dětí, který jako zůstane zhruba podobný, ale jako to, co se děje na dětech, tam totiž ty následky nejsou vidět teď. Že? Tak třeba živnostníci nebo obchodníci, tak ti následky pociťují již teď. Nicméně ta lavina krachů bude mít nějaký vývoj ale, v čase. Ale už prostě. Jako teď máme, že, velké množství, že, osob, tam obchodníků a podobně, kteří mají problémy, respektive už zkrachovali. U těch dětí v podstatě nic moc nevidíme. Nebo že jsou zprávy, že od psychologů, psychiatrů a tak podobně, že se něco děje, ale je to takový, nikdo na to nebere. Jako ale vůbec. Obecně v naší zemi například Cyril Hešel prezentoval na jedné z konferencí minulý týden dokonce, že poměrně jako zásadní nárůst psychických chorob v naší zemi. Ale na to nikdo ne... Jo, takovýchto hlasů se tady objevuje postupně tak stejně... mnoho, ale vždycky se objeví a hnedka jsou zapomenuty, protože řešíme covid jako takový. Jo? Teď ještě strukturovat, ono, jak je ta doba taková vyhrocená, tak ty různé názorové tábory mají tendence si vyzobávat jenom podporu svých jako stanovisek. Ano, ano, ano. Tak nikdo z nás dvou nijak nespochybňuje, že covid je problémová choroba a je třeba ji řešit. Ano, je to tak. To je tak. Nikdo z nás dvou nespochybňuje, že vlastně, že prostě každá zbytečná smrt je zbytečná a pro Bůh nechceme nikdo schvalovat umírání nebo žádný takový ten šmahový systém, pusťte všechny do ulic, nechte to plavat, však oni to nějak zvládnou a kdo umře, umře. To taky určitě, ne. To určitě ne. Ale už vnášíte vy, a já to poslouchám a stydnou mě u toho konečky prstů, nutnost nějaké zdravé úvahy a získávání dat a správného vyhodnocování dat z hlediska toho, jaké kroky jsou správné, co zavřít, kdy to zavřít, koho kam pustit, koho kam nepustit, protože to, že se všechno zavře, zdaleka nemusí být správné řešení. Ne, nebo říkám znova, pokud nezavřeme všechny úplně všichni do bytu a nikdo nevychází. Tak, to jsou laboratorní podmínky, to není existence státu. Tak jo, tady je, že máme sice plné nemocnice, ale kruciální otázka je, jestli vůbec máme nějakou možnost s tím něco dělat, s těma opatřeníma. Mm-hmm. Jo, my v podstatě ty opatření taky mohou být něco jako pouštění žilou. Uhum. Jo, 2000 nebo kolik let se léčilo pouštěním žilou, že ti lékaři té doby věřili, že to léčí. A když se člověku udělalo dobře, tak se řeklo, to je proto, ano, že se mu pustilo žilou. Ano, přesně takhle se v podstatě zachází s těma opatřeníma. Jo, tady není, nebo že tak tehdy neměli prostředky, jak nějak, nebylo nic jako klinické studie, které by prokazovaly, jestli pouštění žilou pomáhá nebo nepomáhá. Jo, ale my tady v podstatě, nebo řekl bych to tak, že my tady rok používáme léčbu. Jejíž skutečný efekt nikdo neprokázal, byť to někteří tvrdí, že prokazují, ale neprokázal. Tou léčbou myslíte ty zásahy státu, ta opatření. To je důležité, abychom najednou nebyli nikým vykládáni, že mluvíme o lécích, očkování a podobně. Léci se nebudeme vůbec čistě o opatření naší vlády. Čistě opatření. To je v podstatě léčba, kterou se ten stát snaží řešit covid. Během celého roku nevím o tom, že by, nebo respektive tak samozřejmě odborná literatura je bohatá, nikdo není schopen to sledovat. Ale je tam kvanta publikací, které spíš naznačují, takhle on tam najdete právě publikace, které naznačují, že to je k ničemu, publikace, které tvrdí, že to je k něčemu. To je právě to, čím jsme začali tu debatu, jak se v tom všem vyznat. No. Respektive minimálně v Čechách pro mě není prokázaný efekt ničeho, tak tvrdím, že nic z toho nefunguje, ale nevím co, to je to nejhorší. Jo, takže globálně nevím, jako co z toho funguje, takže my tady v podstatě rok používáme léčbu, jejíž efekt nikdo neprokázal. Toxické vedlejší účinky jsou známy víc než dost. Takže pokud by to byl lék v klasické klinické studii,
tak už dávno je vyhozený z dalšího sledování, protože... Protože ty vedlejší účinky jsou tak drastické, tak drakonické, tak, že ta neprokázaná léčivost ano, to nevyváží. Ano. Jo? Ale to, jestli tomu dobře rozumím, tak to, že se to nesleduje ten rok, tak to znamená, že kdybych teď komukoliv položil otázku, co tedy správně máme dělat, tak ten nejzodpovědnější člověk řekne, já nevím. Musíme to začít teprve zjišťovat, protože to nezjišťujeme. Ano, no, nezjišťujeme, tak. No to je strašný. No, ale tak to je. já se musím trošku jako dostat zpátky. Ta data, která máme teď, jsou zajisté cená, ale prostě svým typem neodpovídají otázce, která visí ve vzduchu, a ta je, jak se má stát správně chovat, je-li zastížen tímto problémem. To znamená, je to jenom nějaký typ čekání, než bude proočkovaná celá populace. No v podstatě z mého pohledu teďka už, respektive budu-li věřit tomu, že zvládneme plus minus do léta naočkovat minimálně aspoň ty rizikové skupiny, což samozřejmě se zkušeností je taky diskutabilní věc. Tak ono je dost možné, že se epidemie vyřeší sama od sebe, ale co podle mě bude pak špatné, jako ona se může vrátit, ne, třeba ne covid, něco jiného se může vrátit. A tragédie podle mě bude, pokud opět začneme používat toto opatření a budeme říkat, že přece jsme tím vyřešili covid. Což vůbec nemusí být pravda, ten covid se v podstatě, no, je to asi dost pravděpodobný, v několika následujících měsících vyřeší tak nějak sám. Jo, tak mnoho lidí to prodělalo, nikdo neví teda pořádně. No, to je vlastně další věc, kterou bychom měli vědět, nebo bylo by dobré vědět a stát se víceméně brání to nějak zjišťovat, kolik lidí opravdu ten covid prodělalo, ať už tak, že opravdu ho prodělalo, anebo aspoň bezpříznakově, ale třeba má protilátky a do nějaké míry je imunní. A zase to už není otázka pro mě, to je víc otázka ne pro imunology, že jestli očkování chrání víc než prodělaný covid. Takhle, to se pak dá statisticky zjišťovat nějak, když se položí tato otázka, tak se ve spolupráci s imunologií statistik může domluvit nebo jinými odbornostmi, jaká data by bylo potřeba sbírat, jak ty lidi sledovat a potom to nějak vyhodnotíme. Tak já věřím, no, že x podobných studií tak jako tak v naší zemi běží. No, v naší zemi úplně bych neřekl. Studie tohoto typu, pokud běží v naší zemi, tak vesměs tak nějak na koleně lidmi, kteří jako z jejich zájmu, nebo jak to říct, jo, z nadšení nebo takhle, nadšenecké studie některých, kteří něco chtějí zjistit, tak něco tohle typu běží, ale nevím o tom, že by ať už ÚZIS, a ten k tomu ani nebyl stvořen, ÚZIS pokud vím, byl stvořen k tomu, aby ta data nějak sbíral, datově nějak jako zpracovával, potom vydával těm, kdo je potřebují, a respektive vydával nějaký sumární statistiky, kolik máme takových nebo jiných, jo. Ale ani Státní zdravotní ústav, ale tak v podstatě oni všechny tyhle ty instituce jsou jakoby personálně na nějakou pořádnou statistiku buď naprosto bez osob, anebo no, říceme, ve Státním zdravotním ústavu jsou skuteční statistici asi dva, nebo tři možná. Nebo... To zapak pán Bůh za každého jednotlivce, který tam je. Tak, a ti měli nějaké úkoly před covidem, které mají i nadále a jako v podstatě... Jo, naše ústavy tohoto typu nejsou zařízeny na to, aby dělali nějaké klinické studie nebo podobné věci jako sami od sebe. Jo, já bych hrozně nerad stvořil vlastně jenom plašící video. Hrozně rád bych našel nějaké pevné body, kterých se budeme moci chytit. Jedna věc je, je tady obrovská soustava více či méně erudovaných odborníků, kteří se nějakým způsobem snaží popasovat se situací, v jaké jsme, a snaží se to radit potom té naší vládní exekutivě, těm ministrům a dalším, kteří pak na to konto vydají pokyn nějak nebo rozhodnutí. Tam věřím spoustě z nich, že mají opravdu dobré úmysly a podobně, ale vy říkáte, tam fatálně chybí statistik. Ano, fatálně ve všech těch komisích odborných nebo... Chybí statistik a říkám ne jeden. Tam měly být, respektive tam měla být nějaká menší statistická skupina, která by tak nějak jako kooperovala se všema těma s laboratorní skupinou. Jo, já nevím přesně všechny, které skupiny se kdy na ministerstvu jako stvořily. Jo, jako samotný statistik i samotná statistická skupina je k ničemu. Ona je v podstatě potřeba jakožto součást všeho. S tím, že nemusí být konstantně jeden člověk jako v jedné komisi, nebo jak to... Tam je i jako lepší více lidí, protože víc lidí víc ví. Ani jeden statistik nikdy neumí všechno, ale víc lidí. Jo. A co se týče, jak říkáte, různí odborníci,
Tady, že, tak to už nemluvím úplně jako statistik, tady je problém, že jakoby, významné slovo tady dostává jedna skupina odborníků i ze všech těch, jo, i když vezmete imunologii a tyhle ty medicínský nebo epidemiologii, že máme zářný příklad profesor Beran, jo. Někdo i tvrdí, že to je nejlepší epidemiolog v České republice, tak to nemůžu já soudit, ale je to rozhodně profesor epidemiologie. Jo, ten měl nějaký názor, co se má dělat. A vedle toho byli ti vládní epidemiologové. A více mi profesor Beran, že se v jednu chvíli dostal i na seznam dezinformátorů na webu. Správně by to v podstatě mělo, neříkám, že zase jako všechno by měl převzít profesor Beran a všechno by se mělo dělat podle toho, co navrhnul profesor Beran. Ale v podstatě ti epidemiologové, pokud jsou opravdu kvalifikovaní a je to nějak prokázáno, by spolu měli mluvit a dojít k nějakému konsenzu, s tím, že zdůvodní taky trochu, proč se jako nešlo touto cestou a šlo se jinou cestou. Ale takže druhá věc, chybí vám komunikace odborníků mezi sebou? Ano, i v rámci jako odborností. Nebo respektive je dáno slovo jedné vlně nebo jednomu proudu odborníků a pokud v dané odbornosti je tam někdo, kdo má jiný názor, tak místo toho, aby spolu mluvili a nějak došli k nějakému závěru, který víceméně nějak si vyargumentují, proč se to má dělat tak či onak z pohledu jejich odbornosti, tak tohle se neděje. Jo? Já rozumím tomu, že ve chvíli, kdy prostě tu běží choroba, tak vlastně manažer, což je člověk, který řídí tuto zemi, jakýkoliv, minister, premiér a kdokoliv, zkrátka musí přijmout rozhodnutí, byť nedokonalé. Musí říct, dobře, budu poslouchat tyto lidi. Věřím, mluvíte všichni, poslouchám ale vás. Toto bych i vzal, ale čekal bych, že pod tím bude existovat nějaký odborný panel, na kterém se právě transoborově a transnázorově mezi vědci diskutuje ideální postup. Ano. To se neděje. To se podle mě neděje, nebo tak myslíte, že se to děje? No, vy jste odborník. No, tak, já jsem, to nejsem určitě nejsem odborník na všechny odbornosti související s covidem, ani nevím, přesně, co všechno jste vědec, jste vědecky pracující člověk blízko daného oboru, nebo přímo v oboru, který by měl být zařazen do tohoto panelu nebo do těchto debat, tak třeba byste mohl vědět, určitě lépe než já, zda třeba vy nebo někdo z vašich kolegů na něčem podobném pracuje, je tam přítomen, jsou nějaké výstupy vědecké, třeba publikace, které by z tohoto panelu byly jako signál. Takhle, co se týče, já nevím, statistiky, tak více mě i skupina BISOP, která se snaží dělat nějakou statistiku, tak vznikla, pokud vím, jakoby grantový projekt. Nebo nějaký, takže jsou nějaké grantové projekty. A to je zase trošku nedorozumění s tím, co ten statistik v takovýhle věci by měl dělat. Jako nebo takhle, jak jsem říkal na začátku, skutečný statistik by měl být schopen dělat metodologický výzkum, to znamená nebo vylepšovat a vymýšlet nové metody, jak zjistit to či ono. A vedle toho by měl být schopen jako pomoci těm nestatistikům odpovědět na jejich otázky. Jo, takže na ten vývoj té metodologie granty jsou jako ideální věc. Dostanu grant, že budu vyvíjet metody pro tuhletu věc, vyvíjím si metody, pak to někde aplikuju. Ale jo, tady jsme v úplně jiné situaci, tady nějaké granty jsou z mého pohledu úplně na nic. Tady opravdu byl potřeba člověk se statistickým vzděláním, odborností a zkušenostma. V podstatě i těma zkušenostma, jo, ty jsou možná důležitější než to vzdělání celý, který by nějak vstupoval, říkám ne jeden, do všech těch jednání mezi těma skupinama a i epidemiologickýma. To je v podstatě epidemiologie moderní, je do značné míry založena na práci s daty. Na práci s daty a zase na model nebo na pochycení náhodnosti nějaký. Zajímavá epidemie tohoto typu. Tak. Třetí věc, co vám chybí, je nějak koncepčně položená otázka, cíl, ke kterému chceme nějakým výzkumem dojít, abychom se o to mohli opřít, když budeme volit řešení a zásahy a omezení v naší zemi. To už myslím, že je až moc velký cíl. Jo, mě by bohatě stačilo, pokud navrhuji nějaká nebo takhle. Jedna věc, co jsme navrhovali v tom květnu loňského roku, kam nějaký monitorovací systém proto, abych dostatečně včas věděl, že tady mám problém. Jo, oni teď samozřejmě jako vědí, že nemocnice se jim zaplní, nebo respektive, že když dneska máme tolik nebo nějaký počet nakažených. Samozřejmě jako ty data z těch rutinních sledování nejsou úplně k ničemu. Jo, jenom to se vracíme teda kruhem na začátek. To je asi ale důležité a dobré, že to říkáte. To není o tom, že ta data jsou k ničemu, ale k některým věcem, k některým modelováním jsou nedostatečná třeba. Nebo Jo, takže jedna věc, která tady měla podle nás dávno být, nějaký monitorovací systém, který by stál nějaké miliony, protože on byste musel zaplatit lidi, kteří budou někoho objíždět, někoho testovat, někoho nevím co, ale asi by se to dneska vyplatilo.
A další věc, že když tady teda děláme ta opatření, tak u každého opatření se pokusit zhodnotit jeho vliv. Třetí věc, a v podstatě zase mnozí argumentují, že tady nemůžeme dělat experimenty, což ale taky není úplně pravda. Tak oni se tak asi trochu vlastně dělají stejně. No, ono, ale bez kontrolní skupiny, nebo respektive... Kontrolní skupinou je populace tak, občanů České republiky. Ne, typicky jako nejlepší způsob... Jo, takhle, kontrolní, dvě skupiny, dvakrát zaslepená studie. Nejlepší způsob, když chcete vědět, že jestli lék, jestli daný lék něco dělá, tak vezmete jednu skupinu náhodně vybranou, tu léčíte tím lékem, vedle vezmete druhou skupinu, kterou neléčíte, nebo ji léčíte něčím standardním. A pokud ta skupina s tím lékem je na tom líp, tak se to dá přisknout opravdu kauzálně tomu léku, protože pokud jsou ty lidi vybírány náhodně, tak a ještě se tam dá zajistit jako plno jiných věcí, tak jsou srovnatelní s ohledem na věk, pohlaví a všechny možné faktory i neviditelný. Promiňte. Jo, a teďka vlastně, že vždycky opatření se udělá na všechny, takže v podstatě nejsem schopný vyhodnotit, jestli vůči něčemu. Ale my bychom to přece měli být schopni zjistit na základě různých států, které volí různé postupy a různá opatření. No a tam je problém, že už zase ty skupiny lidí nejsou úplně srovnatelné. Když si vezmete, ať si už vezmete kulturní, společenský, počasí, že určitě v té epidemii určitě hraje nějakou roli i počasí. V létě, že jsme tu nic neměli, nikde v Evropě nic nebylo téměř. Ale se argumentuje, že samozřejmě jako že nemůžu zavřít obchody v jednom okrese a v druhém okrese, jo, když bychom chtěli vědět, co obchody dělají, tak ideální by bylo v části republiky obchody zavřít, v části republiky nezavřít. A porovnávat výsledky. A porovnávat, co se děje. Jo, tak samozřejmě i v rámci České republiky je nějaký jakoby geoefekt. Jo, teďka Morava, nebo většina Moravy na tom byla jednu chvíli velice dobře, pak zase velice špatně vůči Čechům a podobně, že byla ta epidemie nějak jako jde. Teďka v podstatě v Německu máme, že jo, v Německu nám začínají růst čísla, navzdory všem opatřením, což více podporuje moji tezi, že opatření jsou relativně k ničemu, ale s tím experimentem. Jo, takže samozřejmě nelze všechno vyhodnotit snadno, něco možná vůbec, ale třeba k těm školám. My jsme tady několik týdnů měli ideální prostor pro zjištění, jestli jako má smysl zavírat školy nebo nemá smysl, protože nám do škol chodili první, druhé třídy a třetí, čtvrté nechodili. Uhum. Teďka co se týče nějakého věkového působení a podobně, tak třeťák od druháka je v podstatě jako nerozlišitelný. Uhum. Takže ono by stačilo během té doby nějak zase ale konzistentně sledovat nějak vybrané rodiny jedněch, rodiny druhých, jsou nějak tam ošetřit, že mám sourozence a podobně. Jo, ano, podobných rozumím. Já můžu mít i rodiny z jedné školy. Jo, tím v podstatě úplně odfiltruju jakoby vliv té lokální společnosti nebo té lokální nějakých vlivů, které tam mohou být. Jo, a kdybychom je po tu dobu sledovali, to znamená, já nevím, ty vybrané rodiny všechny každý den testovali, ne každý den, to asi. Každý týden, že museli bychom jim za to něco slíbit, protože ne každý se bude chodit každý týden testovat, ale tak standardní jako klinická studie, tam ti lidé taky na sobě nechají v podstatě něco testovat, většinou za to něco dostanou. No tak obdobným stylem, tady bychom měli jako ošetřenou skupinu, to jsou ti, co nechodí do školy, pak tam skupinu těch, co chodí do školy, a pokud by incidence nákazy v těch skupinách, to znamená počty nových přímo, respektive v kontextu s velikostí těch skupin, pokud by to bylo podobné, tak není naprosto důvod mít zavřené školy, protože prostě nejde jenom o ty děti, že se nakožují, tady jde, že více u dětí to je úplně jedno, tady jde o to, aby se to nedostalo do dospělé populace, že, takže pokud by rodiče těch dětí v jedné skupině se nakažovali úplně stejně jako rodiče dětí v té druhé skupině, tak to nemůže být těma školama, tak to musí být, prostě se nakažují jinak. Ono by se možná ukázalo, že ty, co do té školy chodí, jsou na tom líp, než ty, co do té školy nechodí, což v podstatě, nevím, jestli jste zaznamenal teďka předevčírem nebo včera, myslím, že předevčírem středočeskou studii tady se školákama nějak nevím, udělanou. Povídejte. Tak tuším, že hejtmanka středočeská ve spolupráci s nějakými odborníky vydala výsledky nějaké studie, která v rámci vybraných středočeských škol. A z té studie to vypadá, že opravdu naprosto nemá význam mít zavřené školy, protože je to úplně jedno. Uhum. Respektive dokonce i, já jsem to nečetl úplně podrobně, ale já si už nepamatuju všechno, už jsem starší člověk, tak jo, nevím přesně, co tam je, ale jako
proběhlo to médii, tuším předevčírem. Ono v těch médiích a vlastně i v těch studiích se mnohdy objevují zcela protichůdné výstupy. Poraďte způsob, jak se třeba dobrat i v mezinárodním měřítku k nějakým studiím, kterým by šlo věřit. Google Scholar a tam vybírat, jsou-li nějaké, které z nich zvolit? Tohle je asi otázka, na kterou vám neodpovím. Ono obecně vědecká literatura je už tak, to je rakovina v podstatě, by se dalo říct, že množství toho je balast. A je dost zase to, že je něco publikováno v časopise s takovým nebo jiným, že, s takhle vysokým impact faktorem, což je jako měřítko, že kvality, máme dneska jiná měřítka. Jo, tak není nutně, jako nenutně se tomu dá úplně věřit. V podstatě to je i nápad vlastně. Takhle v životě člověk něčemu věřit musí. Samozřejmě, tak co by asi bylo ideální, kdyby v podstatě to je další věc, co se neděje. Kdyby vznikla už od začátku, byli zaměstnáni lidé, a zase asi víc než jeden, kteří by nějak procházeli tu vědeckou literaturu nějakým jako nerobotickým způsobem a snažili se z toho nějakým způsobem dělat nějaké souhrny. Nějaké metastudie? Zaměřené na COVID a trochu by do toho vnášeli svůj, museli by to být odborníci samozřejmě, ale někdo, kdo by jako konzistentně procházel literaturu, dělal by z toho nějaké souhrny, že tam by bylo, jako převažuje spíš názor. Dá se potom bavit i jako, potom když vezmu nějaký jako odborný článek, tak ten byl sice nějak zrecenzován, ale zase na druhou stranu ono, těch článků je tolik, že ti recenzenti, já sám jsem editorem jednoho odborného časopisu, takže zhruba vím, jak to probíhá, ti recenzenti na to prostě nemají čas, takže mnohé články odborné jsou recenzovány. Počkejte, tak sám jako recenzent časopisu nemůžete... Já jsem editor. Jako editor odborného časopisu tímhle teď nemůžete zhazovat validitu vědeckých časopisů. Neříkám obecně, samozřejmě. Jo, ale vlastně kvalita je různá a to, že nějaký časopis má velký impact faktor, nutně neznamená, že to, co tam je, by měla být úplně pravda. Takže pokud chci něco aplikovat na sebe, nebo respektive tady v našem státě, tak by možná bylo dobré si to sám trošku prověřit. Takže jak říkám, když by tady byla nějaká skupinka osob, vědců, kteří by procházeli konzistentně, nebo snažili by se, samozřejmě to, jako nikdo to nezvládne úplně, ale nějaké... a vytahovali by z toho nějaké zajímavé věci a to nejzajímavější by pak potenciálně prošlo nějakou diskuzí dalších lidí. A měli bychom trošku lepší přehled o tom, co je a co není. Jo? My se tady pořád řídíme v podstatě jedním směrem. Jo? A jak vnitrostátní diskuse byla utnuta či jiným, a tak zase už trošku jako říkám jenom svůj názor, ale přijde mi, že i ti vládní vědci v podstatě zase oni vytahují zase, že oni z té odborné literatury vytahují pouze to, co se líbí jim. Konfirmační zkreslení. Tak. Jo, takže ono tady v podstatě i chybí nějaká jako diskuze nad vědeckou literaturou, která, máte pravdu, říká v podstatě, jo, když si budu chtít zdůvodnit to či ono, tak dneska už v podstatě najdu téměř pro jakýkoliv moje rozhodnutí jsem schopen možná najít nějakou studii, která mi zdůvodní tu moji věc. Jo, třeba když jsme u těch lockdownů, tak opět něco jako experiment, tak to už je relativně veřejně známo, možná ne tolik, ale Florida a Kalifornie jsou dva americké státy s podobným podnebím, řekněme, že i to sociální, nějaká struktura obyvatelstva není až tak odlišná. V jednou z nich, teďka nevím, patrně v tom, kde guvernérem je demokrat, tak byla jako propagována více striktní nařízení typu našeho, že byť v Americe si nemůžou asi dovolit tolik, co u nás, protože jejich zákon jim to neumožní. A v tom druhém státu byla mnohem mírnější opatření. A pokud vím, tak ta epidemie tam probíhala plus minus stejně. Tak to je jeden důvod, proč si můžu myslet, že ta opatření až tak nic moc neřeší. Jo, že to je v podstatě pouštění žilou. Jo. Škodí to a nemoc to neřeší. Druhá, to vyšla studie někde v nějakém časopise z Dánska, kde ta opatření řídili více regionálně a byl tam nějaký region, kde to měli zase striktní, druhý region, kde to až tak striktní nebylo. A i tam se ukázalo, že to na epidemii nemělo nějaký velký vliv. Nicméně hovoří se o tom, o případu Manausu v Brazílii, kde naopak nebyla vůbec žádná opatření a kde řekli, prostě si lidi promoří sami mezi sebou a nefunguje to. K tomuhle bych řekl zase, když byste do toho šel víc,
tak ono pak vyšly další studie, které, nebo tam se tvrdilo tehdy, že se jich promořilo nevím kolik procent, nějaký desítky. Ale stejně ta imunita skončí dřív, než skončí ta epidemie. Nebyla vůbec pravda. Na to pak, to jsem četl zhruba před 2 měsíci, a už jsem nevím kde, já jsem tady nepamatuju. No, byl to vložený systém science, ale potom publikace. Jo, ale potom, jakoby ta, to zdůvodnění, že to, aspoň toto zase novější, tam vysvětlilo, že těch, že ten počet, těch počet skutečně nakažených zdaleka nebyl tak velký, jak oni tvrdili. Oni to nějak zjišťovali to nějak špatně. Takže zase ani tato studie nebyla vlastně 100%. Nebo aspoň podle toho, co tvrdila pak. Byl studie, která vyšla, nebo respektive co tvrdil odborný článek, který vyšel několik měsíců později, kde nějak vysvětlili tam, že to, co oni zjistili, nebyla vůbec pravda. Jo. Oni to zjistili nějak, už teďka nevím jak, to bych se musel znova tam podívat, ale jo, takže ano, to, a tohle pak v té veřejnosti zůstane. A nějak byla se tady to Brazílie, bylo jich 70% nakažených a imunita není, ona ve skutečnosti byla nakažených právě mnohem méně, takže tam měli úplně stejnou imunitu jako my a tím pádem pak tam přišla další vlna úplně stejně jako u nás. A zametla s nimi. Podobně, jo. Já jsem už dopil vodu, mě už dál v krku vysychat nemůže. Ne, snažím se, já jsem se tak jako sedl rozšafně, že si říkám, k výsledku ve smyslu toto dělat, toto nedělat, se spolu my dva nedobereme. Ne, není jak. My dva jsou, nebo ani já, i kdybych teď přišel na ministerstvo, tak to nezjistím. Čeho jsme se ale dobrali, že tu opravdu chybí nějaká jasná koncepce sběru a zpracování dat, které by umožnily, pokud to lze, pojmenovat, jaká opatření jsou smysluplná a efektivní. Ano, v jakou situaci. Ano, to je jedna z věcí, která určitě která chybí. Druhá věc, neexistuje tu vědecký panel, aby odborníci, kteří mají navzájem si odporující názory, nad tím mohli debatovat a docházet nějakého konsenzu nějakých výstupů. To tu není. To taky. Nebo respektive, že máme tu ten jeden proud a jakmile se ozve někdo s jinými názory, tak je v podstatě umlčen. To jsem mu řekl, aby mlčil, jasně. A to poslední, je pravděpodobné, že jak začíná jaro, přichází sluníčko, takže se ta epidemie utlumí a aspoň půl roku nebo pár měsíců by mohl být klid. Respektive spolu s očkováním. Že nám se teďka jako spojí efekt očkování, který teda jde od nejstarších, takže nejrizikovějších osob obecně. Že byť, jestli jste zaznamenal rozhovor s imunologem Tónem, profesorem, jo, tak ten kritizoval v podstatě celou vakcinační strategii, s čímž bych já souhlasil. Že to, ale já bych se teďka už snažil nepouštět se do těch polemik. No i protože vlastně opravdu tím, že na každý názor jsou pro názory i proti názory, tak vlastně jsme schopni zrelativizovat společně cokoliv, ale vlastně není možné, aspoň v možnostech, jaké máme my dva, abychom řekli, ale pravda je tady. To se určitě nedo. Říkám, ani já, kdybych teď přišel na ministerstvo s neomezenými možnostmi, co tam zjišťovat, tak to nezjistím. Nebo nikdo to nezjistí. Stejně by to chtělo nějaký čas, třeba rok práce. Ano. Aspoň. No tak, netvrdím rok. Ale třeba měsíce. Nějaký měsíc. Jo, více, že ten sběr dat prostě, abych něco zjistil, chvíli trvá. Že? Ano. A u těch opatření potřebuju, aby někde byli třeba, někde nebyli. Nebo ano. Ale tím pádem aspoň očkování se ukazuje, že pomáhá. Ano, očkováním tak. To byla obrovská diskuze, když se začínalo očkovat. Já se očkovat nenechám, očkování je nesmysl, čipy, Soros, takhle, Gates, podobně. Tak tyhle ty konspirační čipy, Soros, to bych úplně... Dobře, to nechme stranou, aspoň nechodil, toto bude... Ale co se týče vakcinace... Vy to zase relativizujete. Nerelativizuji, ale co mě zarazilo, že když se někdy v listopadu nebo v prosinci začalo, možná už v listopadu, začalo mluvit o tom, budeme mít vakcínu, hurá, všechno vyřešíme. A od toho okamžiku, když byste šel zpátky do tisku, se v podstatě tady začalo mluvit, teď už vlastně žádný opatření, nebo teď už jako to chvilku vydržte, v lednu vás naočkujeme a bude všechno vyřešený. Ale všichni soudní museli vědět, že jako v lednu se nic nevyřeší, i když ta vakcína v lednu bude, tak v lednu z ní rozhodně nenaočku 10 milionů lidí. A že to se ukazuje i bez ohledu na organizační schopnosti našich činitelů, že by to... Jako i kdyby to, jo, tak Izrael to zvládl, řekněme, perfektně, ale tak to je jako jeden světlý bod, ale jo, jakože v podstatě v tom listopadu, prosinci, tady ve veřejném prostoru, jo, opravdu začala panovat atmosféra, tak teďka už to vydržte, přes ty Vánoce, po lednu se všichni navočkujete a budete, to je jedna věc. A druhá věc, že ty vakcíny mají teda prokázanou nějakou účinnost, ale pokud vím, tak nikdo neví, jak dlouho.
Takže mě tady trošku zarážejí všechny ty marketingové kampaně, jako jděte se očkovat, třeba který mě budou přesvědčovat, abych se šel očkovat. Nevím proč, respektive proč mě mají přesvědčovat, abych se šel očkovat. Když já osobně se nepovažuji za rizikového. Ono se totiž může stát, že všichni ti rizikoví, kteří byli na očkování v lednu, v únoru, na podzim budou muset být i přeočkování, neboť vakcína přestane účinkovat. O tom, jak dlouho přesně ta vakcína... O tom půl roku se tak obecně mluví, že zhruba půl rok pak je ta odolnost. Takže to je... No, respektive ty studie to nemohly prokázat, nebo respektive ty studie, které na ty vakcíny byly, neměly šanci ukázat opravdu, jak dlouho to funguje, protože tak dlouho to ta choroba ani nebyla. Nebylo, jo? To teďka v podstatě běží, že jo, v tom, že v rámci, že je mnoho lidí. No, jako ty studie dále běží, které vyhodnocují, co ty vakcíny opravdu dělají a nedělají. To je jedna věc. A jo, takže mě překvapuje, že se tady jako na TikToku a nevím kde dělají kampaně na to, aby se šli nerizikoví lidé očkovat. Že začíná se mluvit o tom, že budou zvýhodňování ti očkovaní. Když potom možná bude jako záhodno v září začít očkovat znova ty, kteří jsme očkovali. Tak oni třeba budou zvýhodňováni ti, kteří jsou očkovaní minimálně 2-3 měsíce, 4 měsíce zpětně třeba. Ne, takhle, ne, o to nejde, že, ale že mně přijde jako zbytečný v těch lidech, kteří to až tak nepotřebují, tu vakcínu, vytvářet dojem, že se musí očkovat, aby o něco nepřišli. Vesměs, že motivace pak bude spíš, jako abych nebyl znevýhodňován, než jako, že bych potřeboval očkování. Jo, když tady pak bude možná skupina osob, která by to očkování potřebovala ne kvůli tomu, aby... A to jsou zase data. Ano, to jsou mít zase data. Mít je správně získávaná, správně zpracovávaná, správně interpretovaná. Tak, takhle, tato data se samozřejmě získávají, že ty farmaceutické firmy, které ty vakcíny vyvíjejí, tak že, jako zjišťují dále. Takže jak, aspoň tam to vypadá, ne, že to jde správným směrem. Víceméně, tam to určitě jde správným směrem. Farmaceutická firma nebude se chovat jako... Aby sama sobě kazila důvěryhodnost svého vědět, jako, co se s tím produktu. Respektive ty vakcíny zase nejsou schváleny ještě jako úplně definitivně, že oni jsou schváleny jakoby v nouzovém stavu v uvozovkách, protože je prokázáno, že mají určitě krátkodobě jako pozitivní efekt, je prokázáno, že krátkodobě nějak neškodí ve velké míře, že byť jsou teďka tady kontroverzní, a to je zase takhle, že, takový ty smrti po očkování, tady je teďka, tady v podstatě jako ty velký data jdou proti těm vládním činitelům, že samozřejmě, jako i když i ty farmaceutické firmy, že vykazovali v těch protokolech nebo v tom, s čím šli do toho schvalování, že to má nějaké vedlejší činky. Každé očkování má jakousi procentuální. Je na tom vyhodnotit, jak moc to právě je proti tomu pozitivnímu efektu, že my tady, když tady očkujeme těch miliony lidí, tak samozřejmě to nějaký procentíko nebo desetina procenta promile osob, které mohou potenciálně možná i zemřít, to tak prostě nastanou, že? A oni se teďka vytáhnou. Tak reálně. A u každého obrací očkování. Se to proti tomu očkování jako takovému. Ano. Ale s tím my nic nenaděláme. Jasně. Víte, co s tím? Jak s tím žijete? Co dělat? Řídit se zdravým rozumem? Být ohleduplný ke svému okolí? Každý večer se modlit zdrávas odčenáš, k tomu přidat ještě aspoň dvakrát a říkat si, sluníčko tomu pomůže a Bůh dá, přijde očkování, které nás z toho vytáhne. Ono to dřív nebo později přejde. Takhle? Téměř určitě to dřív nebo později přejde. Všechny epidemie vždy přešly i bez očkování, když se to tak vezme. Hoď, pravda, možná nevíme, jaké civilizace kdy byly vyhlazeny, nebo úplně, že, ale to zase bych až takhle fatalisticky jako nemyslel. Ne, jako nebo a s očkováním si myslím, že jsme na dobré cestě. Říkám, jediný, jedno z nebezpečí, které vidím, je, že ono to přejde a bude se to, co se dělo, dávat za příklad toho, že takhle jsme to měli dělat. A tohle je určitě důležité. A až někdy přijde něco podobného, tak opět se budeme obracet tady k těmto řešením, která nenutně něco dělají. Jo, tady znova důležitá věc, která, jako, že, kterou jsou byti všichni v uvozovkách popírači covidu, že my máme ty plné nemocnice, tak přece musíme něco dělat. A to je taková blbost. Tak ono, něco dělat musíme, něco dělat, ale nenutně to, co děláme. A musíme hlavně opravdu zodpovědně hledat způsoby, jak si potvrdit, že to, co děláme, je správně. Ano, jo. Protože potom to může způsobovat stejné množství smrtí třeba, nebo množství zbytečných smrtí, a jedno, jestli stejné, větší nebo menší, ale může to způsobovat množství zbytečných smrtí. No tak to nejspíš způsobuje, si myslím, teď. Už teď. Jo, ono samozřejmě zase, to už je pak pro demografii víc otázka, že když se vezme nad úmrtnost, když se vezme počty zemřelých,
nějak vyhlazený, srovná se to s tím, co bylo v posledních 10 letech, řekněme, s tím, co máme teď, že, tak tam máme větší počet a ten rozdíl je větší než to, co jakoby je vykázáno na smrt s covidem. Uh-huh. Takže v podstatě oni to jsou oběti epidemie, ale teď je jako poměrně zásadní otázka, jestli bychom ty oběti navíc opravdu museli mít, kdybychom se k té epidemii chovali jinak. Jo? Takže oni jsou to oběti epidemie, ale možná nemalou měrou tím, jak my s tou epidemií zacházíme. Takže když se budu snažit dobrat nějakého činného, dopředu hledícího pozitivního výstupu z naší debaty, tak to je, když už nic, Himmellaudon, ať tady aspoň třeba od zítřka nebo od příštího týdne vznikne nějaká vědecká, smysluplně sestavená skupina lidí, která začne vyhodnocovat, co se děje, a aspoň jako poučení pro příště přijde s nějakými platnými informacemi, které si můžeme nést dál. To by možná bylo hezký. No, ale... Dobře. A ale zatím se to neděje. No to se určitě neděje. Tak snad se to stane. Já vám teda děkuju. Cítíte to moji studenou ruku? Ne, máte. To jak ta debata teda mě zbořila jednu víru v druhou. No uvidíme, no. Tak jsem fakt zvědav, kam se to všechno ještě bude vyvíjet dál. Rozhodně žijeme zajímavou etapu teda lidských dějin. No, zajímavou, jako... no. Zajímavou. Tak jo, děkuju. Nemáte zač.